Čáva, jsem Adam Random Grapple. Pocházím z Ústeckého kraje a hraju za SBU už asi druhým rokem, myslím. Random bude mít nastakovaný tornádo a Petty Pino se ještě pouští dopředu. To stojí života s okamžitým nokapem. Začíná Random surfovat mezi třema milionama. Okamžitě. Moje předivka vznikla nejdřív z Niku Random Name.cz a poté, když jsem joinul první tým, tak z toho prostě vznikla Random. Začal mi tak říkat. Gradní loka mě nejdřív přivedl bratránek, u něj jsem to hrál asi 14 dní v kuse, prostě mě to chytlo a po několika letech mě k tomu znovu přivedl jeden kámoš ze základky. Tuhle tu celou akci, teď je to celý na randomově, no, ten random. Se lifestyluje, přes ten Vincent, Dead's Dance, Blade of the Ruined King, Quadra Kill, Pro Irelic. Moje role in-game je jako midlane a hlavně tvořím jádro týmu, skrz to, že jsem asi nejzkušenější zatím v sestavě. No, jelikož hodně hraju na mechaniky, tak bych určitě hrál AD carry, kdybych měl změnit roli. Oh my god! Tohle budou jatka. Esua se valí přes ten tým, získává jeden kill, hnedka na to druhej. Sice umřel Rufus, ale to nic nemění na tom, že tady zůstává Random i hero naživu. Moje oblíbená postava je asi LeBlanc. Mám na ní i nejvíc mastery pointů a i nejvíc highlightů. A jelikož jsem vždycky obdivoval Birxna, tak můj nejoblíbenější tým je TSM. I teď, když je vlastně NA na té úrovni, na který je, tak je to TSM. Nejlepší moment mý kariéry byl asi první mečer, které jsem hrál, to bylo 2018, které jsem vyhrál a ten pocit byl jako neskutečný. Rád bych poděkoval všem fanouškům, co chodí na moje streamy, co mě followují na Twitteru, na Facebooku a doufám, že nás budete sledovat i na Hitpointu. Doufám, že vás nesklameme.